Loni mě Nanda natáčel a zjistil jsem, že jsem mluvil 9 minut 45 vteřin a je to bylo zbytečně dlouhý. Takže letos bych to chtěl zkrátit, aspoň osobně já, protože dám prostor i Alešovi. Nicméně... Počkej, že říkal mě, že jo? Dovolte mě oficiálně, teda bych vás tady přivítal na rozlučce s fotbalovou sezónou roku 2014, kdy, myslím si, ten rok jsme krásně propluli až dnešnímu dní. Tak jsme první, no a co? Takže to zatleskám. Letos jsme podzimní sezónu měli v pohodě, nikdo nebyl zraněný, zaplať pánbu. Přišli noví kluci, kteří tomu stvobu obohatili, když se budu bavit o sportovní stránce, ale nerad bych Alešovi pušoval. Já to vemu jenom společensky. Klub jako takovej se rozrůstá i o nové členy. To spožádal o členství Láďo Šlechta, on za Klímek. Pořadatelská zpěva. Jsou takový ty nehrající. Pak máme nový členy hrající, to je Lukáš Mrštíků, Dan Pleskotu. Tak jsme udělali velmi dobrý obchod z té Lhota. My jsme vyměnili dva kluky na hostování, doufám, že to bude trvat dál. Máme tady Marka Pavlisovýho a Vaška Čihákovýho. A samozřejmě stálice z Urbanic na hostovačku pořád. Jirka Pleskot, Marek Hanousku a Opolský je Martin. Ten už je na přestup. On má 12 pojezdáků. DPH. Takže těch nových je hodně, ale prostě je to trend pro to, aby se vlastně ten fotbal udržel. Víte, že vlastně z těch domácích zdrojů tady prostě nemáme z čeho brát a aby ten fotbal se tady hrál, tak prostě musíme tímhle způsobem asi postupovat. Nelibosti třeba jiných, ale to tady nebudu rozvádět. Takže asi takhle k tomuhle sportovnímu za mě společensky. Udělali jsme spoustu akcí letos tradičně, nebudu je vyjmenovávat všecky, ale byl velice zdařilej. Dobrý večer. Dobrý večer. Byl velice zdařilej společenský ples. K tomu jenom řeknu, že budeme dělat další ples 7. února zase v Dobřenicích, čili do kalendáře všichni dejte, je to sobota, je potřeba se zase na to připravit, určitě vás oslovím nějakýma mailama, mohli připravit i nějakou tombolu a tak dále, aby se na tom podílel širší okruh lidí. Pak byly akce typu Čarodejnic, obecní dětský den, za naši stránku perfektní zase turnaj starých dát do Polky. Prostě dostává to tradici, všem se to hrozně líbí, takže budeme v tom pokračovat. Pak velice pěkný dětský den, si prázdnin, super drakiáda, tady pod velením mladýho Jarkovskýho. Máme taky tradici, ale jsem se přiblížil už dnešnímu dní a předám slovo Alešovi, protože ten má letos poměrně největší zásluhy na tom, že vůbec ten klub funguje, protože se stará o celý to zázemí tam, samozřejmě s vaší spolupráci, ale... Dělá to dobře. Ale dělá to dobře, prostě ono trénovat a ještě tu hospodu tam a ještě ty kabiny a je to dobrý. A ještě manželku. A ještě Janu k tomu, to je dobrá poznámka. Takže já mu za vás tímto děkuju, protože bez něj si to nedovedu představit asi takhle. Samozřejmě děkuju všem členům výboru, který se nemalou měrou podílejí na chodu toho klubu. A děkuju všem vám, že vůbec jste Slavojáci, že bojujete za Slavoj, že křičíte za Slavoj a ať žije Slavoj. Tak, ale všichni. Já se radši můžu
on mě včera prosil, abych nebyl jako Čákem, který vždycky mluvil 15 minut za každý zápas a to. Tak 20. Je skutečný, že tady všichni jak sedíme, tak asi víme, jak na tom jsme. Já to vím vůbec. Kde jsme? Kde jsme? V tabulce. Dá se říct, že nevedeme jenom v tabulce, že vedeme do všechny statistiky v naší třídě. To znamená, Dan nejlepší střelec, kluci Danda s Jardou. Dvě vychytaný nuly, což mě furt brzčo, já to musím říct. Prostě já si na třetím místě u střelců pět gólů, co mě hlava nebere, jsem to dneska zas viděl. Vlastně jsme zažili podzim, že do čeho jsme kopli. To je trénink. Až na zápas, který vždycky pro nás byl vždycky kritický, že vždycky ten poslední zápas pro nás byl nejhorší, dá se říct, když jsem chytal, nebo to. Když jsem hrál ještě, takže to jsme nikdy nemohli s Lepolicem a shodou s tím doma. Škoda, že se nevyhrálo, já myslím, že tu rozlučku, ale už jsme měli po tom zápase se starým Bidžovem. Vytěrky. Že by jsme vyhráli s těma Lepolicem a že by se některý by to dneska ani třeba nedorazili, takže možná ta plichta byla dobrá. Vedeme o 4 body, zápasy hodnotit nebudu, já myslím, že ten podzim nám prostě vyšel už od toho prvního zápasu. Díky vám, myslím si, že i díky tomu, že chodíte trénovat, myslím si, že tyhleti, samozřejmě taky dojdu, tyhleti třídě a v tomhle okolí si myslím, že ta tréninková účast u nás, když tam je nás tam 16, že ve okolí, když slyším, jak chodí trénovat ve 4-5, takže myslím, ale myslím si, že se to odráželo pak i na tom hřišti, že prostě ty výsledky pak jsou takový, jo, jsou takový, jaký jsou a jsme tam, kde jsme, jo, takže na to trénování vám patří dík, je, samozřejmě i holkám, že vás pouštějí, že prostě ten jeden den v týdnu si na to co volno uděláte na ten trénink a neříkám, že to je tím trénováním, ale prostě se ten podzim chytil a jak říkám, že bylo prostě takový štěstí, že do čeho, některý zápasy, do čeho jsme kopli, to tam spadlo. Jo, ale nás je to tím, nebo nás to zavazuje k tomu, že jsme prostě, Láďo, tak jsme první noco. Tak jsme první noco, takže nás to zase... A jestli postoupíte, dám ovečku a ugrilujete, budete vidět. Na to máš ovečku. To už tě nemine, Láďo. Tím pádem nás to zavazuje k tomu, že bylo to jaro pro nás nebude lehký, protože to pro nás vlastně skončil minulým kolem. Dneska už to byl fotbálek jenom pro radost. Pro nás to třeba začne příští týden, protože Máro, pak se ještě promluvíme. Chtěli bychom to z toho toho nějak dotáhnout v nejbližším možný nějak termínu, nebo tohleto, když Pavel neměl si to říct tam to. Monika mu to neřekne. Takže abych to byl, abychom se na to jaro nějak jako připravili, protože si myslím, že nás čeká 9 zápasů a nečeká nás 9 velkých zápasů. Protože si myslím, že se proti nám jako vedoucí mančaftu každý bude chtít vytáhnout. A každý proti nám, ne když nasadí to nejlepší, ale prostě víte, jak se to vždycky hraje, když musíte vyhrát. Sami už jste to teď zažili ke konci, že od toho starého Bidžova, když vlastně už jsme ten nástup měli, víte, s těma třeba Nepolisama, že každý proti nám prostě hraje na 100 až jasáně 120%. Takže to jaro nebude lehký. Teď jsem mluvil ve středu, nebo kdy mě volal Čakin, samozřejmě si nezapomněl přiznat poličičku, že těšíte z mý práce, že jo, já to viděl budu. No, takže samozřejmě mezi tím byl ještě tam můj Pavel, takže i z jeho práce. Ne, ale prostě si myslím, že to ten podzim nám vyšel na 120% úplně v pohodě. Tak ale to právě je to, že to jaro bude, o to bude těžší, o to, jak jsem vám teď děkoval za to trénování, o to se budu snažit, aby ta zimní příprava měla nějakou tendenci tamhle v Rovnici, nebo aby to prostě zase bavilo, ne, aby jsme tady běhali 8 km někde po asfaltu, to podle mě nemá cenu, v týhle třídě spíš. Dobrá, jsem bavil. No, ale bude muset třeba. Radši jsou to. Takže na to jaro, budeme se snažit samozřejmě, já nevím, to soustředění, říkám na rovinu za mě, tak jak jsme tam byli loni, nic proti tomu, parta toho, ale jako tomu mančaftu to nic nedá, takže
pokud se máme domluvit na nějaké soustředění, bych rád, kdyby nás tam bylo v současnosti nás kolem 20, kdyby nás tam aspoň těch 11-12 z toho kádru bylo, aby to mělo nějaký smysl. Jestli budeme začínat tak, jak to tam je, Petr to ví, asi 25. dubna, že ho byl první mistrhák, to znamená, že budete mít jednu z nejdelších pauz, kterou jsem když ve fotbale zažil. Výborně. Takže, děvčata, máte prosiné, levě, únor, půlku února, nekončí února, už asi začneme, ale půlku února máte na to, abyste si body... Takže máte na to, abyste si prostě kulturní akce a takové. A pak už zase kluci, tak už zase, jak říkám, budeme toho velkého vojárního, protože s kýmkoliv mluvím, všichni je posouvají, že musíme postoupit. Já si myslím, že, jak se říká, to známý nesmou zajíci se o něj až pohrnout, to znamená někdy začátkem června, potom o tom 18. kole uvidíme, jak jsme to zvládli nebo nezvládli. Ke konci bych chtěl hlavně poděkovat klukům, který střídají, který sedí na lavice, který se střídají u praporku, to znamená hlavně tamhle Lukáš Koberu, Mára, těm děkuju, protože vy, co hrajete, nevíte, co to je, sedět na ty lavice, anebo držet ten praporek a prostě, ale je to, jak říkám, je to součást týmu, klukům hrozně moc děkuju, skláním se, protože... Ta funkce je nemocná, protože když ti nedávají hosti, tak ti nedávají, tak mu nedáváme my, protože to nemám a takovýhle. Teď já poslou, to je můj klobku. Jenom aby ti kluci to hrajou, aby si uvědomili, že to je prostě nevděčný a nikdo to dělat musí. A úplně teda nakonec, aby Láďa zase to... Takže vám děkuju, všem vám děkuju za ten podzim a doufám, že jaro bude jenom lepší. Hodně štěstí, jak říkám, že tady je hodně.